Konec BBC, tak jak jsme ho dodnes znali. Včera nám to víceméně opatrně oznámil ředitel, generální ředitel BBC. Ten plánuje dělat velké změny, které už jsou prakticky neudržitelné. BBC totiž rapidně klesají příjmy a i když tu část, která je zpravodajsko-publicistická, dosud poměrně úspěšně dofinancovává její ztráty, příjem z BBC Studios, což jsou ty seriály, filmy, které se prodávají do celého světa a vlastně zase odtud dále plynoucí tantiemy ze starších děl, tak už to v podstatě přestává stačit. Doslova vlastně nám řekl, že největší hrozbou pro BBC jsou dnes z technologického hlediska algoritmy, a to americké a čínské, což působí poměrně úsměvně, ale logiku vám to hned dá, protože se jedná o algoritmy na sociálních sítích, čímž myslí zřejmě TikTok a potom vlastně další, já nevím, třeba Instagram a X-ko a tak dál. A tyto algoritmy vlastně internetová, jak si přivádějí a Google a tak dále, odvádějí diváky, posluchače od BBC. Tedy přivádějí je k jiným alternativním médiím, k jiným zdrojům používání, k jiným zdrojům informací. A k jiným zdrojům vlastně používání vůbec informačního média jako BBC. A proti tomu vlastně moc bojovat BBC nemůže ani nechce a navíc se jedná prostě o zastaralou platformu, protože veřejnoprávní model televize a rozhlasu, byť na rozdíl od Česka, BBC má obojí v jedné v uvozovkách budově, byť o nich mají teda potom vícero, ještě v regionech a tak dále, tak už je prostě neunositelný tenhle model. Protože přesně jak on řekl, lidé si dnes hledají prioritně informace na sociálních sítích, v jiných médiích, které jsou menší, svěžnější, se mohly přizpůsobit nové době. BBC už dneska velmi bojuje se sledovaností a navíc lidé už odmítají platit poplatky, protože se na ní prostě nedívají. A to vzhledem k tomu, že sledují prostě Amazon Prime nebo Netflix, takže to je to, co se týče tedy seriálu, hrané tvorby, případně dokumentární. No a zpravodajsko-publicistické, no tak v Británii luxujou diváky Sky News a nebo pravicová GB News, která už se vlastně po nějakých zhruba, vlastně už to bude 3 roky zhruba, možná 4, už se stihla etablovat do poměrně vlastně velmi silného média, což je velmi zajímavé. Takže a navíc ještě vzhledem k tomu, že BBC je považovaná za podjatou, a to jak pravičákama, tak levičákama, ti zase vyčítají velkou zaujatost například pro izraelskou, ale ohledně dalších věcí pravice ji vyčítala zase velký protibrexitovou zaujatost, takže on už se to dlouho táhne. A prostě ta levice už si také hledá informace, nebo dlouhodobě v Guardianu je Independent. Dokonce vlastně někteří, když jsem potom dělala ještě třeba vlastně průzkum v ulicích a podobně, tak mi vlastně i dokonce někteří hodně zarytí levičáci mi dokonce i říkají, že dokonce už ani ten Guardian teda nesledují. Ale to už je trošku jiná diskuze, že už daleko víc je tu přechod opravdu k influencerům, menším alternativním novým médiím. Lidé prostě už věří raději prostě nějakému člověku, kterého další dobu sledují na jeho sociální sítě, na YouTube a podobně, než vlastně tomu médiu, které by mělo být to fact-checker, mělo by mít ten punc vlastně toho, že dodržuje tu novinářskou etiku a tak dále, protože se už bohužel v řadě případů ukázalo, že nedodržuje. Naposledy si vzpomeňme, že BBC musela se omluvit Nigelu Faragovi, že špatně informovala ohledně jeho debankingového skandálu, kdy velmi škodolibě tvrdila, z jakých důvodů mu byl uzavřený účet u banky. Nakonec ta banka se omluvila, propustila vlastně, bylo tam velké propouštění, velké omluvy a tak dál. A vlastně BBC se zjistilo, že to udělala proto, že nemají rádi ti liberálové, kteří povětšinou v BBC jsou, nemají rádi tolik Nigela Farage a tak dále, kvůli Brexitu a dalším věcem. Takže to jako je jeden příklad a teďko za poslední dobou úplně už jakoby vytočilo, dokonce ještě paradoxně i spoustu liberálů, což bych řekla, že je posledním jako hřebíček do rakve, protože liberálové ještě jako BBC docela
tak nějak, nebo ty takzvaně oranžoví konzervativci. Jo, oni jsou modří konzervativci a oranžoví se jakoby říká. A modří konzervativci jsou ti skutečně konzervativci pravicoví a ti oranžoví jsou jakoby víc liberální demokraté, David Cameron a tak. No a samozřejmě proti Brexitovi. No a dokonce těhle ti zase už, a plus vlastně ti liberálo, tě bych řekla, že ještě jakoby ty oranžoví konzervativci ještě jakoby, to už skoro bude poslední skupinka asi, která se na BBC dívá. No a pak tady máme ještě poměrně odklon taky o některých liberálních demokratů, kteří jsou zase naštvaní z toho, jak se informuje ohledně Izraele, Gazy a tak dále. No, což už je asi takové vygradování dlouhodobého sporu o to, jak by veřejnoprávní médium mělo fungovat. A jestli vůbec veřejnoprávní médium jako takové plní službu. A zazvonil mi hezky budíček. No, takže to jsou vlastně ty největší problémy, kterým čelí BBC z hlediska jakési důvěryhodnosti a vůbec toho, jestli plní svoji veřejnoprávní funkci, jestli vůbec ještě má smysl, aby fungovala. Protože dneska už asi zřejmě bude stačit, když bude fungovat Ofcom, což je vlastně něco jako velká rada pro televizní a rozhlasové vysílání. Takový dohledový orgán, který by mohl pojmout do budoucna vlastně veškerá i alternativní média, podle mě. A ty veřejnoprávní a fact-checkers už stejně vlastně nemají, bohužel se ukazuje, ani sílu, ani důvěru. A co je ještě na tom nejhorší, že ta ekonomická stránka BBC je prostě v háji. Takže oni vlastně to nejsou schopni už financovat, lidé už nechtějí platit něco, co nesledují. Takže jsou tady teďko navržené vlastně čtyři ty cesty. A jedna cesta je, že by se zrušily poplatky úplně a financovalo by se to prostě normálně z rozpočtu státního. Dále by se to, to je jakoby velmi, to si myslím, že neprojde, protože to by lidi už asi vyrazili okýnka všude možně. To je varianta, že ke každému pevnému neboli Wi-Fi připojení, ne k mobilu, ne třeba k 5G, ale 4G, ale prostě ne k mobilnímu internetu, ale k pevnému internetu, neboli takzvaně k Wi-Fi. Wi-Fi by se prostě jednoduše připočítal ten poplatek, takže z každé Wi-Fi byste platili jakýsi poplatek, prostě rovnou BBC vyšel, jo, třeba řekněme měsíčně. No to není úplně oblíbená varianta mezi lidmi, ale je na stole. Další varianta je příjmy z reklamy. No a to si ještě musíme říct, že BBC už to vlastně nějakým testovacím režimu zkouší, protože některé stanice už jsou prakticky, už by se jim to teďko nerentovalo. No a vzhledem k tomu, že BBC stejně ví, že bude muset hodně omezit, takže hodně celkově programové škrty určitě jsou teda anoncovaný. Včera vlastně generální ředitel BBC anoncoval, že budou velké programové škrty, že některé já nevím, seriály, prostě program proškrtají. Jo? Některé programy prostě už nebudou existovat. No a plus vlastně vlastně stanice BBC se také bude řešit, jako jestli se ještě jakoby nezredukujou. Protože je skutečně jako trapné, když, což jsem si všimla, že je problém velký i u České televize, že nějaký neúplně, často ani neúplně, často průměrný youtuber má větší sledovanost než řada pořadů třeba České televize anebo i BBC, potom když se to přejme takhle. Takže ona i ta doba už jde prostě někam úplně jinam. Jo, lidé si chtějí vybírat, na co se podívají, když mají čas a ne, aby jim určovalo nějakou skladbu, prostě nějaké dinosauří médium. Nemluvě o tom ještě navíc jakože veřejnoprávní, kterému vlastně už tak jako tolik nedůvěřují nebo vůbec. No a další varianta teda, kromě toho cpát tam reklamy, což se teda bere, že se stejně už jakoby bude muset nějakým, muset začít dělat, nebo už se to nějakým způsobem testuje. Ale to je teda velmi kritizováno, protože tím pádem vlastně přijde ta televize, to BBC, o jakousi neutralitu, protože tam bude mít najednou ty zadavatele reklamy a reklamní agentury, kterým by měla tedy jak se vyjít vstříc. A ten moment už vlastně se dostane na úroveň komerčního média, které už v podstatě z podstaty věci nemůže být úplně neutrální. No a navíc potom tady máme poslední subscription model, tedy v podstatě placené, že BBC bude prostě placené, respektive, že se udělá jako za paywall, což znamená,
že když zaplatíte BBC, dostanete svůj přístupový kód, jo, jako když máte třeba Voyo nebo prostě cokoliv, tak nebo Netflix, Amazon, jo, Amazon Prime a tak. Prostě, když se budete dívat na televizi nebo na počítač, na telefon, tak si tam zadáte svůj kód a uvidíte to. A ten dostanete jenom, když budete platit. Když neplatíte, tak to neuvidíte. To by znamenalo, že by se BBC v podstatě ztratila z obrazu, protože by ji platili jenom ti, kteří mají, což z čehož se asi bojí nejvíc, protože jak si tuší, že těch, kdo by byli ochotní platit za její obsah, by hodně rapidně teda by ubyli a zůstalo by jich poměrně málo. Což je také vizitka té stanice potom. Takže toto vlastně se teďko řeší ohledně veřejnoprávních médií, vidím, že v Česku také. Viděla jsem rozhovor, nebo četla jsem rozhovor s panem Součkem, myslím, že jo, novým, relativně novým generálním ředitelem České televize, který si postěžoval, že asi čtvrtinu nebo možná snad i třetinu zaměstnanců by museli vyrazit, když to tak drsně řeknu, kdyby nezvedli poplatky. A já říkám, pane řediteli, vůbec se toho nebojte, mějte rád výzvy, jděte do toho, jo, jděte, lidi vám budou držet palce. Ono totiž, my si všimneme, že to vůbec nic se neděje, naopak, bude se, to, divák si toho nepozná, jednak protože na tu televizi stejně moc nekouká, tak se bude dívat jinam prostě. Už vás nikdo nepotřebuje moc jako Českou televizi nebo jako Český rozhlas, takže ano, je to problém, budete muset vyrazit ty lidi, je to tak, každý podnik, který prostě najednou nemá peníze a lidé mu prostě nechtějí platit za jeho výrobky a služby, protože jim nepřipadají z různých důvodů kvalitní nebo neplní tu službu, co mají veřejnoprávní, že jsou podjaté a podobně, tak prostě zavřete krám, no, anebo prostě to osekejte, podívejte se, nechte tam nějakých 10 podcastových studií, a to jsem ještě hodná, do kterých prostě dejte kameru, to si nějak domluvte s Českým rozhlasem, ať zůstane jedno, prostě médií, pár, říkám, podcastových studií s kamerou a toho 20. Jo, jasně, nechat krajánky, to bych asi nechala, krajské redakce, a já bych to nechala. Jo, třeba Otázky Václava Moravce, ty škrtněte jako první, to nikoho nebaví, poslouchat si, jak si tam politici se svým PR asistentem Václavem Moravcem povídají nějaký pohádky veselý, vtipný, a když tam náhodou přijde nějaký opoziční politik, který je vlastně zástupcem lidu a čím dál větší masy lidí, protože ten zbytek politiků, ten, který vládne, už je poměrně neoblíben velmi a je úplně mimo realitu, tak jako lidé, nebude to chybět ten pořad, řeknu to kulantně, už nebudu ani pokračovat. Mějte se hezky, hezký den vám přeje Janina z Londýna, a když tak mi napište samozřejmě do komentářů, co si o tom myslíte, co ne. Tak, pěkný den.